Dnes budeme trošičku projíždět křižovatky, budou tady přednosti zprava, odbočovat někde budeme dávat přednost protijedoucím, takže máme 6. jízdu, takže trošilinku už samostatně. Všechny úkony, které budou důležité, vám včas řeknu. Takže budeme vyjíždět ze zaparkovaného místa, takže dáme si levý blinker, podíváme se pořádně do zrcátka, pokud by nám tam něco jelo, dáme přednost. A dále budeme odbočovat doprava. Budeme dávat přednost všem na hlavní silnici, pořádně se podíváme a jedeme dál. Vidíme značku, přikázaný směr jízdy, jenom rovně, jsme na hlavní silnici, takže můžeme pomalinky jet. Přijíždíme na další křižovatku, máme tam značku hlavní silnici, takže jsme na hlavní, takže pomalinky můžeme v klidu křižovatkou projet. Pokud komisař u zkoušky nic neřekne, jedeme pořád rovně. Takže vám budu říkat jenom doprava a doleva, pokud budu mlčet, jedeme vždy rovně. A můžeme řadit 3 a jsme na hlavní, pořád jedeme rovně. Blížíme se do křižovatky, na které budeme odbočovat doleva. Takže dáme si levý blinker, do křižovatky si podřadím 2, tady máme křižovatku nerozlišenou značkou, dávám přednost zprava, otočíme hlavu doprava, pořádně ji otočíme a budeme odbočovat doleva. Pozor, držíme se vpravo, takže hezky u pravé strany se držíme a řadíme 3 a opět jedeme do křižovatky. Vidíme, že křižovatka není rozlišená dopravní značkou, nevím, která je hlavní, budu dávat přednost zprava. Podřadím si 2 do křižovatky, otočím pořádně hlavu doprava a pokračujeme dál. Trošinku rozjedeme a řadíme 3. A pozor, opět křižovatka nerozlišená značkou, podřadím si 2 do křižovatky. A vidíte, že nám tam zprava jede auto, takže dáme přednost, zařadím si 1, trošinku plynu, pomaly pouštím spojku a rozjedeme se a řadím 2. A jedeme dál, pořád jedeme rovně, můžeme 3. Máme tady retardér, přibrzdím si, podřadím si 2, pomalinku si najedeme na ten retardér a jedeme dále. Pozor, přednost zprava, podíváme se a vidíme tady značku dej přednost v jízdě a přikázaný směr doprava. Takže blinker doprava a pozor, budeme dávat přednost všem na hlavní silnici. Je to dobrý, pomalinky můžeme jet a trošinku rozjedeme a řadíme 2. Před náma vidíme světelnou křižovatku a na ní pojedeme doleva. Takže si dáme levý blinker, podívám se do levého zrcátka, zařadím se do levého odbočovacího pruhu a ještě můžu 3 mezi tím zařadit a jedeme doleva. Na semaforu máme červenou, takže zůstáváme před tím semaforem stát, takže zastavíme, pomalý, dojedeme
vyřadíme a díváme se na semafor, až nám blikne zelená, můžeme odbočit doleva. Tak, máme zelenou, takže zařadíme jedničku, trošinku plynu, hezky se rozjedeme a dvojka řadíme. Dáme se do pravého jízdního pruhu, zatím ještě nemáme tolik zkušeností, budeme se snažit jezdit v pravých jízdních pruh a řadíme trojka. A jedeme hezky v tomhle pravém jízdním pruhu. Můžeme je trochu přidat, jsme v obci, můžeme jet 50, takže trošinku přidáme plyn a máme tam červenou na semaforu. Takže pomalinky dojedeme do křižovatky a budeme zastavovat. Necháme si za autem před náma minimálně 2 metry, abychom dodrželi nějakou bezpečnou vzdálenost, kdyby náhodou couvl, tak ať ho nemáme na kapotě. Tak, je tam zelená, jednička, pomalý plyn, rozjedeme pomalinku se spojkou a řadíme dvojka. A pokud mlčí komisař, pořád jedeme rovně, můžeme zařadit trojku. Trošku se vyhýbáme tím dírám, pokud to jde, ať nevezmeme každou díru sebou. Máme zelenou, pořád jedeme rovně, dodržujeme rychlost, takže pojedeme v obci 50. Tak a vidíme před sebou tabuli směrovou a my pojedeme směr Svitavy. To znamená, že komisař u zkoušky nemusí říkat jenom doprava a doleva, může říkat i směr. Takže my pojedeme směr Svitavy. Viděli jsme, že Svitavy jsou doleva, takže dáme si levej blinker a budeme odbočovat doleva. Pozor, tady máme 2 jízdní pruhy doleva, jsme v pravém, za křižovatkou musíme pokračovat v pravém jízdním pruhu. Tak, blikla zelená, jednička, pomalinky se spojkou rozjedeme a řadím dvojka, trošinku rozjedeme a budeme řadit trojka a jedeme pořád dál, pojedeme v tomhle jízdním pruhu hezky. Máme tady rychlost 60, můžeme jet. A pozor, my jedeme rovně, levej blinker, levé zrcátko, zařadíme se, no, už jsme to trošku nestihli, že? Už jsme tady projeli přes plnou čáru. Zařadíme se do toho pruhu, který je pro jízdu rovně. Máme tady rychlost 60, hlídáme si a pojedeme maximálně 60. A pořád pojedeme směr Svitavy, zůstaneme v tomhle jízdním pruhu hezky.
pořád jedeme rovně. A tady máme rychlost 80, ale my budeme odbočovat směr centrum. Takže pravý blinker, pravé zrcátko, zařadíme se hezky do toho odbočovacího pruhu a budeme odbočovat směr centrum. Tak, podíváme se po značkách, kde vidíme centrum. Tak pojedeme doleva, takže levý blinker, zařadím se do levého odbočovacího pruhu a teď pozor, dávám přednost proti jedoucím vozidlům. Vidíme tam bílé auto, takže podřadíme si do křižovatky, dáme si tam dvojku, vidíme, že v protisměru nic nejede a odbočíme, hezky odbočíme doleva. A pořád jedeme směr centrum, takže vidíme, že centrum je doprava, takže dáme si pravý blinker, zařadím se do pravého odbočovacího pruhu a je tam značka dej přednost v jízdě. Tady máme připojovací pruh. Najedeme si do něj, dáme si levý blinker, levé zrcátko a zařadím se do průběžného pruhu a řadíme trojka a držíme si rychlost. Vidíme, že tady máme rychlost 50 a za křižovatkou si můžu dovolit trošku rychlejc, takže je tady 70, takže trošičku rozjedeme, ještě přidejme kousíček, ještě a budeme řadit čtverka. A udržujeme si rychlost do těch 70 km za hodinu. Tak a vidíme tady, že je tady zase rychlost 50, takže si přibrzdíme trošinku, podřadíme si trojku a budeme odbočovat doleva. Takže levý blinker, pravý blinker, podívám se do pravého zrcátka a vidíme, že máme červenou. Takže dojedeme do křižovatky a zastavíme před semaforem. Tak. Díváme se na semafor, blikne zelená, můžeme krásně odbočit. Tak, jednička, hezký. Pomalý se spojkou, rozjedeme se a řadím dvojka, zůstaneme v pravém jízdním pruhu a můžeme trojka a udržujeme si rychlost, jsme v obci, takže maximálně 50. Pořád rovně, pozor, vidíte před sebou cyklistu, dáváme na něho pozor. A jedeme pořád rovně. Tak opatrně, pozor na cyklistu. Přibržďujeme, můžeme si dvojku podřadit do křižovatky, dojedeme hezky. A pozor na cyklistu. Dobře, už nám utekl. A zastavíme. Tak, vidíme tam zelenou, jednička, spojku do záběru, pomalý, pouštím spojku a pomalý se spojkou a řadíme dvojka
my pak na další, ne na téhle, ale na té další budeme odbočovat doleva. Takže se včas zařadíme do toho odbočovacího pruhu. Takže dáme si levý blinker, podívám se do levého zrcátka, zařadím se do levého jízdního pruhu. Takže tohle křižovatkou ještě projedeme rovně. A pak na té další světelné křižovatce odbočíme doleva. Takže dáme si levý blinker, ještě jednou levé zrcátko, podívám se, přesvědčím se a budeme odbočovat doleva. Pozor, máme zelenou. To znamená, že můžu jet, ale tím, že odbočuju doleva, dávám přednost proti jedoucím vozidlům a za rohem chodcům. Takže pomalinky, jednička, hezky se necouváme dozadu, hezky se rozjedeme. Pozor, opatrně, dívám se na protijedoucí, vidíme, že už protijedoucí nám stojí, tak a máme tam protilevém rohu signál pro opuštění křižovatky. To znamená, že všichni protijedoucí tramvaje chodci mají červenou a já můžu odbočit doleva bez toho, že by někomu musel dát přednost. A na další křižovatce jedeme doprava. Takže pravý blinker a budeme hezky zatáčet doprava. Pozor, kdyby tam byl nějaký chodec, musíme ho pustit. Máme tady zónu 30, takže dodržujeme rychlost maximálně 30. A opět vidím před sebou křižovatku nerozlišená dopravní značkou. Dávám přednost zprava, podíváme se, dobrý, jedeme dál, opět další křižovatka, opět nerozlišená značkou a je lepší si podřadit dvojku do křižovatky, takže dáme si hezky dvojku. Moc dobře nevidíme, pomalinky do křižovatky, otočím hlavu, dobrý a jedeme dál. Opět přednost zprava, křižovatka nerozlišená, otočíme hlavu. A přijíždíme na křižovatku. Touhle křižovatkou pojedeme rovně. Vidíme tam značku stůj, dej přednost v jízdě, takže zastavíme tak, abychom měli do křižovatky náležitý rozhled. Takže si ještě kousíček popojedeme, aby jsme viděli pořádně vpravo i vlevo. A vidíme, že je tady pořád zóna 30, takže dodržujeme si rychlost. Udržujeme, ano, 30. A na další křižovatce budeme odbočovat doleva. Je tady značka dej přednost v jízdě. To znamená, že dáváme přednost všem na hlavní silnici a protijedoucím, protože odbočujeme doleva. Pozor na toho chodce, blinker doleva a podíváme se. Křižovatka nepřehledná, je lepší si zastavit a pořádně se podívat. Takže otáčíme hlavu vpravo, vlevo a pokud nic nepojede, odbočíme doleva. Tak pomalinky můžeme najet a jedeme. A tady u kraje budeme zastavovat. Takže dáme si pravý blinker, pravé zrcátko a tady u kraje zastavíme. Fajn. Dobrý. Zajistíme vozidlo.